Zdravím vás z mého zahradnického království a chtěla bych vám představit naši trochu švihlou rodinu. No ale nejsme cvoci pořád, tedy rozhodně ne všichni najednou. Tak nějak se v tom prostřídáváme a vzájemně se usměrňujeme, abychom zachovali alespoň zdání, že jsme taková klasická rodina. Víc nás představím v prvním dílu a tohle berte jen jako kdo, kde, s kým nebo proti komu. Že je nás tu 7 a naštěstí vlastníme dostatečně velký dům, abychom tu o sebe neustále nezakopávali a tudíž si co nejméně lezli na nervy. Ale jak jistě tušíte, prostě se tomu v takovém počtu lidí nedá úplně zabránit. Navíc soužití 3 generací už z podstaty věci přináší nevyhnutelně názorové střety, no a záleží pak už jen na toleranci a respektu jednotlivých členů a na ochotě snažit se hledat zlatou střední cestu a neřešit vše na sílu. Ovšem to taky vždycky nevyjde. Zkrátka máme se sice všichni moc rádi, ale někdy to prostě trochu skřípe. Někdy trochu víc. Sakra, co to tady smrdí? Aha, já jsem nezakryla ten kompost. Ups. No nic, tak tedy něco o mně. Jmenuji se Marcela Dvořáková a můj svět je tady ta zahrada. A je to vlastně s podivem, protože jako malá jsem umořila každou kytku. V mé péči se jim zkrátka vůbec nedařilo. Umořila jsem i kaktus, který jsem dostala k narozeninám. Tenkrát to byl zoufalý pokus mé matky probudit ve mně zájem o rostliny. Muselo uběhnout hodně let, než jsem tenhle svět pochopila a naučila se ho milovat. Ráda maluju, aranžuju květiny, no prostě všechny kreativní činnosti mě naplňují. Oceňuji kvalitní humor, toho není nikdy dost a v naší rodině si ho opravdu užijeme. Někdy je to takový ten smích ze zoufalství nad bizarností dané situace. No ale my už jsme si na to zvykli. Seznamte se s mým tchánem Františkem. To, co teď vidíte, je neskutečně vzácná chvilka, kdy nic nekutí, neorganizuje a především mlčí. Děje se to jen občas, když poklimbává. On tomu říká, že přemýšlí. Když se to stane, tak ani nedutáme. Potichu se snažíme najíst a odplížit po indiánsku pryč. Ale někdy nás odhalí a ukončí své dumání, než to stihneme sníst. Pak, kdo první uteče, vyhraje. Takže Šárko, to zvládneš. Rychle vypít kafe, široký úsměv, něco ze zdvořilosti odpovědět, hlavně k tématu a nakonec prchnout. Dědu to většinou trochu naštve. Projevuje se to tím, že začne pomáhat v kuchyni a jeho nevyžádaná pomoc bije do očí. Dupe, funí a tříská nádobím. Udělá si ten den asi 8 kafe a oddusá s ním neznámo kam. Div, že mi nevyrazí hadr z ruky. Ale abych nebyla nespravedlivá, děda umí být i velmi užitečný. Nic nevyhodí. Každá věc se může hodit. A to i ta právě vyhozená. Pomocí těchto předmětů se všechno snaží opravit. Někdy i úspěšně. Teď například domlouvá zahradnímu rozprašovači. A tohle už je naše Julie. Když jsem se jí zeptala, co o ní mám říct, tak prý nejlepší holčička na světě, miluješ mě a tak. No tak jo, 1 ze 2 nejlepších na světě, miluju ji a tak. Je jí 16 a zbožňuje hudbu. Jednou jsem vyzvídala, bez čeho by nemohla žít. Prý vezměte mi klidně všechno, ale ne hudbu. To bych nedala. Pořád mele pantem, asi geny po dědovi. Chvíli nestihne. Tedy kromě chvil, kdy je spruzilá, že má něco dělat. A odmala nechce jíst. Jídlo je pro ní ztráta času. Chápe, že díky němu je naživu, ale není to s ní lehké. Většinu času je to taková komediantka, která se furt tlemí a tlemí a tlemí. Naší druhé dceři Šárce už je 25, ale duší je stále puberťačka. Její svět se skládá z hraní počítačových her, těm propadla už jako dítě, čtení knih, kdy si točila pořád dokola Harryho Pottera, ovšem dnes přečte všechno, co obsahuje písmenka.
a usilovným makáním na svalech. Ona na rozdíl od Julie nemá svoji štíhlou postavu zadarmo a tak v domácí tělocvičně najdete většinou ji. Je pro mě parťák do nepohody. Sice trochu vznětlivá, ale většinou se to snaží ukočírovat. Tak co čteš, Šáry? Něco o lamách. To se může hodit. Někdy i já potřebuji upustit páru, když přijde den blbec a nic se nedaří. To pak nacpu prádlo do pračky, abych měla pocit, že domácí práce jsou pro dnešek pořešené a nikdo mi nemůže nic vyčítat. Zloboka se nadechnu a následně svižným krokem naběhnu do naší posilovny. Tam navléknu rukavice a buším do toho pytle alespoň hodinu. Moji maminku mám samozřejmě stále v patách. A když vidím, že těsně poté, co jsem všude pozbírala prádlo a dala ho prát, se moje drahá maminka převlékne do cvičebního, sice nechápu proč, nesnáší pohyb, a šaty hodí před mýma očima na zem, začnu pak pro jistotu mlátit do toho pytle ještě usilovněji. A prosím Boha, aby mi dal sílu matku nepřidusit. Ona po chvíli nechápe, co to vlastně dělá, začne jí přemáhat únava a pak se vydá směrem ke svému pokoji, aby si dala šlofíčka. Cestou potká na zahradě lavičku a tak to zařízne na ní. Takhle zmatená bývá dost často. A někdy jsou to vážně kuriózní situace. Naše druhá babi, dědova manželka, je ta, co vládne kuchyni. Taky mi pomáhá na zahradě. Jsem ráda, když si vezme na starost postřik toho hroznýho hmyzu. To fakt nesnáším a jsem vděčná. Ovšem těžce nesu ty její boje s dědou. Já vím, že je ho někdy trochu moc, ale přeci jen ho takhle očividně ignorovat. Jenže co nadělám, prostě to tak mezi sebou mají. Jsou jak pes a kočka a nic si nedají zadarmo. Nakonec vám chci ukázat mého manžela. No podívejte, není krásnej ten mužný krok, ta hrdě vztyčená hlava, plná nápadů a myšlenek. Jistě jde tvořit něco hodnotného a obdivuhodného. Počkej, kam to jdeš? To jako vážně? Vážně musíš jít hned po práci hrát na počítači? Tak na tohle fakt nemám nervy. Takže víc vám o něm řeknu až v prvním dílu. Teď půjdu asi boxovat. A co máme fakt rádi, jsou společné aktivity. Grilovačka patří k těm nejoblíbenějším. Koupili jsme tenhle obrovský grill, kde se dají najednou připravit dobroty pro celou naší rodinu a nikdo nemusí čekat. Stačí jenom zahalekat a už se všichni začnou trousit. Na dědu ani volat nemusím, ten je u stolu většinou první. Apetit mu tedy rozhodně nechybí. Na začátku léta grillujeme každý víkend. Jak léto postupuje, už jsme toho všeho předspaní a na konci léta se už vybičujeme jen málo kdy. A když přijde příští rok jaro, tak už se zase nemůžeme dočkat, až zavoní maso na roštu. Teď se pobavíte. Sledujte mého muže. Sedá si ke stolu s jídlem a kafem. Náhle přišla nějaká myšlenka. Vstane a dumá. Teď koukám na tu Julii. Grilování miluje a tak mu dala přednost před záchodem. Přišla s nohama křížem. Takže moje láska životní stále dumá a dumá ve svém světě, kterému ne vždycky rozumím. Tedy nejen já. Každopádně děje se dost často, že souběh několika činností u něj vyvolá tohle resetování. Myšlenka, že už si jedno jídlo vzal, je fuč. Bere nové a odchází. Kam? Můžete hádat. A chudáka dědu z toho louplo v kříž. No, ale každopádně jinak je tady fakt krásně. Ježkovi brejle, ono už je 1:45, takže dopiju kafe, poklidím nádobí a dědo, nepiju už to kafe, zase budeš v noci strašit. Já nevím, že si nikdy nedá říct, pak se diví, proč nespí. Viděli jste to taky? Šárka v čepici? Asi by to neměla s tím hubnutím tak přehánět. Julie do postele. Jak jsem předpokládala, děda byl po tom 10. kafi k nezastavení. Potřeboval se nutně podělit o nějaký super nápad. Můj manžel ho tam prostě musel nechat stát, jinak by se do postele nedostal. Jaký byl další dědův osud, nevím. Páč já už sladce spala. A zdál se mi příšerný sen,
Já jsem vám říkala, že tuhle činnost bytostně nesnáším. Zatímco jsem usilovně hubila Molly, nevím, co to Julii v 3:30 ráno popadlo, že se dala do praní. Asi mě chtěla překvapit, nevím. Šárka jí přišla poradit, jenže začala vykládat něco o ekologickém praní a nejspíš tím sestru nepotěšila. Ta si začala stěžovat, že když nemá svaly jako Šárka, tak se děsně nadřela, než všechno napchala do pračky. Jsem ráda, že jsem u toho nemusela být. Tyhle jejich hovory mě stojí hodně sil. A to je na úvod všechno. V prvním dílu se můžete těšit na poněkud hlubší sondu do našich duší a také módní přehlídku. Doufám, že se přijdete podívat. Tak zatím páčko.